Dobrý den, milí přátelé, sestry a bratři. Varhanní improvizace patřila vždy ke složce umění každého varhaníka. Každého varhaníka, kdo se tím opravdu chce vážně zabývat. A hlavně, kdo se zabývá církevní hudbou. Varhanní improvizace má tradici jak v katolické církvi, tak zejména v církvi evangelické, zvláště v německých oblastech. Známe dobře jméno Johana Sebastiana Bacha, ale i jiných, Georga Friedricha Händla a tak dále. Je všeobecně známo, že to byli vynikající improvizátoři i skladatelé. A pořád cítím, že od nich se máme co učit. Já vám tady zahraju několik písní ze zpěvníků Církve československé husitské a na ně budu improvizovat v různých stylech. Přeji krásný zážitek.
Další písní bude Chval Pána svého písní. Je to podle německého bratrského konsignálu.
přeneseme se teď do současné doby a vybereme si nějakou písemku Petra Ebena. Jsem, dej mi, Pane, dělé srdce.